sedmý zápas nám obstarají boxer, kterého nazývají Spráťa. Spejkář, ještě to znojmo, Jaroslav Spraté. Čtvrté utkání, tři zápasy, první dva prohrál, poslední třetí dokázal zvítězit. A bez muda do ringu nám za malý okamžik vstoupí za Pejkáře, že to znamená Jaroslav Spráťa z Praze. Dámy a pánové, jeho soupeřem bude boxer, kterého přezdívají Megatron. Za PC Lipník na Dubičkou Luboš Urban. Luboš